Byla jsem ráda, protože je to moje oblíbená show a už několik let na to koukám, takže mě to velmi potěšilo. Ale byla jsem nerozhodná, protože jsem nervózní a jsem nervózní i teď, tak uvidíme, jak to dopadne. Mám představu, stalo se toho v posledních dnech dost, ale doufám, že se budeme bavit i trošku o něčem jiném. Jestli, nebo kdo je ten host, se kterým byl pan Kraus nejvíc nervózní? Mám trému, já mám vždycky trému s komunikací s lidma, takže se trošku bojím, ale už jsem měla nějaký rozhovor, tak jsem se trošku uklidnila, už vím asi, co mě bude tak nějak cca jako čekat. Taky děkuju.